Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a s novou sérií z hry Total War Warhammer 2. Hlasování na Steam skupině rozhodlo, za jakou to rasu budeme hrát v druhé sérii z Warhammer 2. A tou rasou jsou ještěři. Poměrně se solidním náskokem zvítězili, i když elfové jim šlapali na paty. Temní, myslím, elfové. Pár z vás chtělo i vzdešený elfy. Upřímně, mě se jakoby ty jednotky jich líbí taky. Musím se přiznat teda ve výsledku, že jsem byl trošku rozpačitej z počátku z těch ras, který jsou. Skaveni, super, bomba, ještěři, jasně, sice mi nejsou nějak extra blízcí, ale proč ne, je to zase něco jiného. Ale pak najdou elfové. Vzdešení a temní. OK. Jsou to furt elfové. A jasně, jedni jsou zlí, jedni jsou v uvozovkách hodní, jedni jsou jako taky spíš jako do světla, druhý do tmy, že OK, chápu, jedni. Prostě přišlo by to strašně moc stejný, vzhledem k tomu, že ta hra začíná jenom se čtyřma rasama. Ale nějak postupně, co jsem na ně tak koukal a co jsem se tak rozhlížel kolem, jak vypadají, jak se hrajou, jaký mají jednotky a tak dále, Jo, jako Beru to, je to v pohodě, nemám už s tím zase takový problém. Každopádně, ještěři zvítězili. Dáme si tedy kampaň. Dáme si novou kampaň. A nedáme si Tyriona, ale dáme si jednoho z ještěrek. Ještěrka, zde je šlechtic Mazdamundi. Ten je hustej, ten se vlíbí, jako, ten je takový pohodář. Pohodář. To je fakt superovej. Co má za jednotky? Má Bastiladona. Sluneční stroj. Ty krásu. To bude nějaká artilérie, nebo co to je? Speciální artilérie, dobře. Pěchota s halapartnou chrámové stráže. No a pak máme Krok Gara, se kterým jsme se setkali za Skaveny. Se kterým bojoval Kvík. A ten má Zuřivýho Stegadona a Kroxigory. Obě super jednotky. Já teda musím se přiznat k jedné věci, a to, že za Krokgara jsem hrál. Za Krokgara jsem hrál chvíli, já nevím, 30 kol jsem si zahrál a jako jo, je to dobrý. Ale teď si tak říkám, jestli bych radši neměl zkusit Mazdamundiho. Mazdamundi. To je jako Mazda Mondeo, akorát to je Ford a tam to je, no dobře, mnemotechnický pomůcky asi vynecháme. Co má Krokgar? Podíváme se na to takhle, jo? Tohle je strašně super, protože já jsem, když jsem bojoval proti Skavenům, tak tu pěchotu jsem poslal dopředu, samozřejmě jakoby klasicky, jak mám tu klasickou formaci, ale z boku zaútočil tenhle ten Stegadon. A přímo do čela nepřátelské armády. Tento totálně rozbil ty jejich řady a naše pěchota tam naběhla a dorazila je. Strašně super věc. Ale podíváme se, náklady na udržování minus 10 pro všechny jednotky, to je super. Velení plus 10, super. Náklady na udržování minus 51 pro ještěry a chladnokrevné. To je bomba. Zbroj plus 20 pro Stegadony, Bastiladony, Teradony a Karnosaury. Wow, kde se velení pravděpodobnost úspěchu přepadení 25, tyjo, ten je dobrý. Co máš Mazdamundi? Diplomatické vztahy minus 10 s většinou frakcí, to je blbé. No, na jednu stranu to je blbé, na druhou stranu prostě všechny budeme muset zničit, jo. Náklady na stavu minus 50% pro budovy hvězdné komnaty. Přímě nevím, co to znamená. Náklady na obřady minus 30, dobře. Schopnosti slanského knižského mága, to má nějaký hrdina asi, nebo to má on možná. A vliv šlechticů, náklady na udržování minus 51 pro chrámové stráže. Počáteční výzva snaží, to by se mi hodilo potom, že Kvík má těžká, jo, proto tak nějak jako zaostáváme lehce, si měl vzít možná tady scrollka, ten byl normální. Dobře, no já myslím, že mně se strašně líbí ten Krokgar.
Krogar vypadá strašně dobře díky tomu Stegadonovi a díky všem tělem s tím vlastnostem, co má. To se mi strašně líbí. Normální výzva budíš, ale jo. Já myslím, že jdeme, necháme to normální, já si tu hru chci užívat, ne se trápit a přemýšlet, jak to vyhrát. Na vítězství jako takový stejně žádný tý kampaní, žádný tý sérii nehrajeme, hrajeme prostě, abychom si to užili tu hru, abychom měli cool momenty, abychom měli super bitvy a aby nás to bavilo. To je cílem tohodle, těhle videí, těhle sérii. Jdeme na to! Ještěři. Budu muset vymyslet nějaký jazyk pro ještěry. No takhle asi ne, co? Vidíme. Since the days of creation, the reptiles have dominated the jungle continent of Lustria. Tady se dozvíte příběh ještěrů. The ignorant called the creatures lizard men. The wise know them as defenders of the world. In ages past, the old ones had a plan. But then the stellar gates collapsed, the old ones fled, and demons flooded the mortal plane. Led by the Slan, the lizard men fought the demons that surged across Lustria. Yet, it was the elves that created the great vortex. A swirling maelstrom that siphoned the world of chaos, withering demon kind. The world was saved, but the vortex endures only because it is bolstered by the power of the Slan via the Great Warding. If the warding should fail, the demons will return. The forked tongue of Sotek hangs low in the sky. The Slan have felt it. Now I see it brighter, clearer. Its hiss disturbs the winds of magic. Look, Targrax, the sacred plaques. One prophecy shines above all others. Vortex of the warm blood. But the full meaning cannot be deciphered. If our master will not wake, we journey to the city of the sun. Teď aspoň víme, co jsou zač ještěři, jaké je jejich pozadí, že jsou to v podstatě doslovní ochránci a obránci světa. Nejenom jako, že si jako řekli, tak my budeme obránci, ne? Tak se budeme jmenovat, ale oni skutečně ten svět zachránili a chrání a brání před silami chaosu a zla a démonů. Takže to jsou v podstatě takový ti good guys, takový ti dobří. Ale hold, nesmíte se jim připlést po cestu, před cestu, nebo na cestu, za cestu. Prostě nesmíte se jim připlést pod nohy, nebo drápy,
nebo tlapy. No prostě radši se jim klíte z testy, to je asi nejjednodušší. Master Mandy. Mandy Pandy. Kroká. Co bestie? What the hell? Zapatá. Zlatá věž. Jsou taková kombinace Aztéků a různých z těch amerických domorodých kmenů. Trpajzlíci, no nekecej. Člověci. Zelený kůže. Že se máme jako udávat tímhle směrem, jo? Ale zkusíme to takhle, já jsem vždycky na tohle kašlal. Zkusíme se ubírat směrem tím, jakým mi to ukazovala ta kamera, jo? To znamená... Počkej, já si to natočím takhle. Takhle to znám ze Skavenu. No, takhle, tak. Zkusíme se ubírat tady sem a... s trpaslíkama, ale se mi nějak asi evidentně moc nechce válčit. Tady nemáme moc dobrý šance se zabydlet, my potřebujeme džungli, že jo. Tak, jak hrají poslední obránci? Geomantická síť. Ještěří sídla jsou propojena neviditelnou sítí moci, která se šíří po celém světě. Asi nebudeme dělat, co? Já myslím, že ne. Zvýšením energie geomantické sítě v provincii může frakci ještěru zvýšit účinnost všech zde vydaných rozkazů. Ještě jednou jsem nedával pozor. Zvýšení energie. Cítím, že frakce ještě zvýšil. OK. A? Wow. Energie geomantické. A co je energie geomantické sítě? Jako... se jí samý energie. Prostě proč to nemůže být jednoduchý zabho? Líhně lustry času času vytvoří obzvláště nadaných vrch válečníků, který lze naverbovat, jakmile bude dokončit a speciální mise. To jsou ti oranžoví určitě. Dobře. Tak. Ti krysí splozenci z hromadí destičky. Škůdci z řad krysích splozenců obsed některé sídlo této práce klan Mordkin. Dobře, takže... Ale prosím tě... Jasně. Dej postavit následující počet zniženějších budov. Zase své skinky na výzkum zlepšení válečnických metod. Jasně, technologie, dobře. Tak, postavíme něco. Musíme něco postavit, buď to vylepšíme. Další základní jednotky jsou ještěří válečníci kopijníci, pak máme to samý se štítama, pak tady je zízvený veterán, což je jakoby hrdina. A pak jsou chrámový stráže, což je jednotka. Dále máme skinky. To jsou kohorta skinků a kohorta skinků s uštěpy, mají munici, ty můžou házet, mají 3. Pak máme bojový průzkumníky, ty mají jakých ty flusačky, ty mají už víc nábojů. A pak zde máme zase nějaký náčelníky skinků. Pak zde máme lítající šmejdy, ty jsou dobrý docela. Cem, prece, tak. Tady máme, co tady máme? Tady máme kopínici na chladnokrevných, jo, takže zde máme nějakou jízdu v podstatě. Super, a... Tyhle, ta jich zbroj, to je masakr. A zde máme pak naše special jednotky Stegadona, který určitě postavíme, Bastiladona a tak dále, tak dále. Tady jsou nějaký hrdinové, bla. Dobře, co teda stavíme? Máme úroveň 2, nic moc stavit nemůžeme, maximálně můžeme stinky. Skinky. Ale ty postavíme v malém sídle. OK, a zde můžeme teda stavit třeba něco takového, což přidává veřejný pořádek. 180 příjmy, to je fajn, ale to můžeme stavit v malém sídle. Můžeme stavit tohle na růst. Posvátná třecí jeskyně. Můžeme postavit posvátnou třecí jeskyní, budeme se moc třít, aspoň budeme mít jednotky se štítama. Dobře, třecí rybníky odvážných. Co dobrý názvy. Třecí rybníky nižších kast. Takže oni jsou. Takže to je něco jako mezi Indií a Aztékama, takovým Májama a takhle. Jakože máte kasty, i když vlastně u Aztéku a Máju a takhle byly asi taky nějaký kasty, že jo? Nějaký kastovní systém. Třecí rybníky odvážných. To je tohle, to až. Zvířecí doupě, věštecké jezírko. Zvířecí doupě a věštecké jezírko.
Tady zvířecí doupě. Svatyně prastarých. Hvězdná komnata. To je ta komnata, o který mluvili. Hele, my postavíme asi... Tady z toho se nemůžeme nic, tohle se mi teďka stavit nechce. Skinky ne, tady je růst pastviny. Postavíme pastviny? A zvednutí růstu, víte co? By nebylo špatný zase. Můžeme pak zbourat klidně. Přemýšlím. No, tohle postavíme určitě. A... Jo, proč ne, musíme se rychle rozšířit. Dobře, máme tady hrdinu. Zkusíme, co můžeme dělat? Blokovat armádu 50%, zkusíme, dá nám to nějaký zkušenosti. Neúspěch, dá nám to pěkný prd. Tak s Krokgarem bychom mohli zautočit na krysáky. Já musím vyzkoušet tohle teda pak ještě netka. Musíme si pamatovat taky to, že skejvení sídla jsou jako rozvaliny. To znamená, tohle jsou sice rozvaliny, ale určitě tam je skejvení sídlo. My tady jdeme zaútočit technologie. Ještě vybereme? Nemůžeme. Jo, já musím prvé postavit ty budovy. Tak, hrdina, jo, dobrý. Jdeme na něj. Počkej, co má, co od nás za... Jo, má jenom otroky. Tak to jo. Jo, ta výzva je fakt jako lehčí. Zdrhá, ale myslím, že nezdrhne a nezdrhne ani na dosah sídla. To znamená, my ho můžeme dorazit. Tak. Jo, on zdrhl na dosah sídla, to je zvláštní, přitom nebyl v dosahu, se mi zdálo teda. Bitvu si vybojujeme teda, aspoň v první díle, abyste viděli jednotky ještěrů. On má jenom otroky, a noční běžce tady. Mám jako, jo, stejně ten odhad, ta rovnováha sil je výrazně v náš prospěch. Ono to množství těch skavenů je takový hodně matoucí a relativní. To je zajímavé, půjdeme do kopce. Přitom... jsme možná bojovali tamhle. Jak jsem to hrál sám, že jo, tak to dopadlo úplně stejně. Skaven utekl, ale tady je. Skaven utekl a my jsme na ně pak zautočili a měl i posádku sebou. Jenže my jsme bojovali na nějaký větší mapě, na mapě jako s větším prostorem. Já jsem dával i nějaký screeny na Steam. A to bylo něco takového, akorát tady byl lesík. Je zajímavý, že vlastně ta mapa je úplně jiná, přitom je to úplně stejný. Taky trošku blbé, ale budíš. Tak, počkej, to si posuneme. Máme docela dobré jednotky. Vás vyšleme dopředu, hoši. Vy jste naše silná pěchota. Tohle jsou oštěpy skinků, ty můžou házet. Překvapivě oštěpy, kdo by čekal, že hážou něco jiného, tak bude nemile zklamán. Vás pošleme sem, protože tyhle ty házeči, ty nám neublížejí, ty mají s těma prakama. A ani Stegadonovi by neměli ublížit, takže ho pošleme takhle. To znamená, vydáme se do boje, tak hezky je pošleme vpřed, ale zpomalíme to. Protože úplně nepotřebujeme. On se nemůže skrýt v tom lese, co? On nemá nemá. On nemůže být skrytej. To je smůla. Jo, my chodem, podíváme se na ty jednotky teda. Ještě. Tady jsou skinkové. Trošku se mi nelíbí jedna věc, jak chodí strašně uniformně. Je ta chůze je úplně stejná. To je něco jak... kostlivci u nemrtvejch. Tady máme ještěry. Jsou silnější válečníci už. Všichni vypadají stejně. Moc stejně. Jo, že tam není až nějaký, jakoby, nějaká odlišnost. Přece jenom to nejsou takový, jako jasně, uznešených elfů to člověk chápe. Oni mají takovou tu uniformitu. Ale tady to není prostě. Ano, a tady drobek.
drobek. Mimochodem, pokud by vás to zajímalo, já jsem to zapomněl zmínit na začátku videa a myslím, že někteří jedinci se určitě najdou, kteří se ani nepodívají do konce videa a už začnou psát do komentářů. A s takovými bude... no nic. Tahle série bude bez pojmenování, ok? Protože u Skavenů se ukázalo to, že ať už jsou pravidla nastavena sebe jednodušeji, tak velká část z vás, neříkám všichni, dost z vás teda jako úplně super, ale naši krysáci, dost z vás byli skvělí v tomhle, ale našli se prostě jedinci, který to kazí a kazí to všem. Takže jim můžete poděkovat. Můžete poděkovat třeba některým, kteří s několika účty pod jedno video žádali prostě 5 různých pojmenování. No to jako opravdu, nezlobte se na mě, nejsem tady pro srandu králíkům. A pak jsou tu tací, kteří prostě na ta videa ani nekoukají a žádají pojmenování, to je taky úplně na tom to nejlepší. A zabírají tak v podstatě místo těm, kteří se na to koukají a rádi by sledovali život a osudy své jednotky v té hře. Jo, takže proto prostě žádná pojmenování tuhle sérii nebudou. Ušetřím si tím docela dost práce. Ušetřím si tím hlavně své nervy. A myslím, že budeme všichni nadmíru spokojení ve výsledku. Tak. Ale přesuňte se sem, lec. Přesuňte se sem, lec. Proč? Ne. Tak. A jedeme do kopce, to je blbé. Drobek zautočí přímo. Zbytek je tam. Zbytek je tam, dorazí pak. Kolik jich tady je? 12, že jo? 12. Ty skýkové, to je taková levná pěchota. Přesto mají 6000 života. 30 zbroj. On to už je lepší pěchota. My budeme brzy v dosahu, no nebudeme úplně... Vy jste moc vzadu, hoši. Budeme v dosahu, ale to jsou jenom ty jejich pitomí. Jaký máme my dostřel? 80, oni mají 120, ne, to není hezký. Tak jo. Jdem na ně. Pojď, drobku. Rozeběhni ty svý starý kosti. Musíme zautočit na tuhle pěchotu. Noční běžci po nás budou střílet asi. Ale to nám tak nějak moc nevadí. Rozeběhni se, drobku, proti jejich hlavní skupině. Drobek to tady odvaluje. Ty krásu. Dobře. Tak. Hoši, přepněte to a jděte do nich. Tak. Drobek se musí zase rozeběhnout, takže hezky projdi. Projdi, dívodní. Ti nic neudělaj. Tak prochází tím valem těch skavenů. To je vtipný strašně. Tady ta jednotka Kroxigorů drží tyjo, dva regimenty skavenů. Hele, rozeběhneme se na druhou stranu zase. Kde je náš hrdina tady? Zabho. Hele, už zase prochází. Ha!
ten letěl. Ty kráso. Pojďte sem. Tam nejste už potřeba moc. Ne, oni jsou z dosahu. Palte. Zautočte na tyhle. Palte. Mají ještě nějaký oštěpy, tak by mohli něco hodit. Ty už tady dostávají slušně na budku, tak pošleme Stegadona. Už jsou mimo kontrolu. Jo, to jsou ty jejich zvířecí instinkty a oni jakmile se dostanou příliš pod nějakou asi úroveň života, já si myslím, že to je i morálka, ale je to život, tak začnou prostě magořit a nemůžete je ovládat už. Což teda naznačuje to, že jsou mimo kontrolu. Pojďme nahoru, to je ten náš velitel tady, může vyléčit... počkej, oho, to ne, to nebudem posílat, to je docela... nevýhodné. Tak, jdeme. Skinci. Stegadone, rozemění se, bacha, za tebou otroci! A ne, a to bych se mohl dívat celý den. Tak, tady se to řeže. Skavení překvapivě docela dlouho drží. Proti komu bojujeme? Taký parchant. Tak, zautoč na tyhle. Kroxikoři utrpějí strašný ztráty, ale ty tam bojovali tyho snad se dvouma regimentama, nebo snad, co se dvouma, raz, dva, tři, čtyři, pět pomalu regimentů. Tak, hele, prosím tě, nech je jako vyčerpaná, no. Oni jsou docela unavený totiž, rychle si myslím, ty ještěři. Nemají zas takovou vitalitu. A on se nerozeběhne. On udělá tak tři útoky rychlý. Ale už jsme vyhráli. No, není to obléhání, takže by bylo záhodno jich pobít co nejvíce. Ale tohle už nezvládneme. Oni jsou vyčerpaní. No, oni jsou strašně rychle vyčerpaní. Možná to je ten boj do kopce. Nebo že jsme museli fakt stoupat takhle vysoko. Ale asi jsou... Myslím si, že jsou rychleji vyčerpaný než některý jiný. Ty vole, my jsme doplněný. Zase 152 jich zabili, 123, dobře. To budou strašný počty teda proti těm Skavenům. Ty nezabili ani jednoho. No, to je hrozný. Jsou zase doplněný, ty ztratili jenom dva. Jo, a mají taky docela slušný doplňování jednotek. 15. Jo, a takhle, místo tam, kde Skaveni získávají jídlo, tak oni získávají zkušenosti pro jednotky, pro všechny jednotky, 100. Což je docela dobrý. My doplníme, 15% je 15%. Kroxigoři budou doplněni. Odhalili jsme hadí pobřeží. Zabili jsme nepřítele. Tohle to je teda jejich sídlo, který bychom mohli možná po krátkém doplnění asi si myslím zabrat. Cestovalý. Já vždycky ze začátku dávám tohle. Otázka je, jestli útočit hned, anebo až potom. Co on má? Otroky, běžce a klanový krysy. Klanový krysy by mohli dělat problém, no. Jako vyhrajeme. Ale otázka je, za jakou cenu asi. A navíc tady armáda bestií. Já možná doplním, ale tyjo, já se sice dostanu k sobě, ale nedoplním už. Vem na to, proč ne? No. Já říkám, no to je strašně zkreslený, ty ještěři jsou neskutečně silní. A proti těm Skavenům je to takový zkreslený. Tak, obsadíme to, ovšem my z toho nemáme nic, což je trošku škoda.
Ale zároveň budeme doplňovat jednotky, což je fajn. Tak, mise byla úspěšná, výborně, obsadili jsme sídlo, máme 8 prastarých destíček, máme nějaký prašulky. A zase, krysí splozenci prohledávají území, aby našli další destičky, musíme jim v tom zabránit, jediná žřev bude vládnout světu. Ano. Další. Tak, co je to? Čistka krysích splozenců. Ovládí následující počet provincií. Jedna buď přímým vlastnictvím nebo prostřednictvím vazalství. OK, takže... Co je tohle z toho hadí pobřeží? Chrám Lebek, to je naše, a prokletá džungle, to musíme sem. Dobře. Hadí pobřeží. Vystavíme tam tu obranu pro posádku. Vylepšíme tam posádku. Tak, velení. Vylepšíme armádu. A podíváme se na diplomaci ještě. Než skončíme. Tak, tlakua. Chcete... Neutočení. A co obchodní dohoda? Super, díky. Orion šílu šišníci, jsou elfové, lesní elfové mimochodem, dohoda o neutočení, výborně, super, díky. A Tor Elasor. Ty jsme zabili, jo, ty mají tady to území. Jo, vlastně s těma jsme bojovali, jo, oni jsou takhle, dobře. Co s nima? Můžeme obchod? Výborně. Dohoda o neutočení. Obchodní dohoda. Přístup pro vojenské jednotky zatím nepotřebuji, děkuji. Tak, to je asi tak vše. Zatím ještě jsme neobjevili tady. Ještě jeden by tady měl být klan ještěrů. Dobře. Tak, to je ono. To je všechno. Odklikneme kolo. Výborně. No, já si myslím, jestli vás to zajímá, tak já si myslím, že tohle by stačilo pro první díl z naší nové série u postavení přepadové. Ne, po stezkách. Zlatá věž. Jasně. Víme o tom. To je důležité jak pro Skaveny hledající chaoty, tak pro nás. Dobře. Musíme prostě zabrat tu zlatou věž a to ať už vojensky nebo politicky. Zlatá věž. Dobře. Otázka je, politicky to asi nestihneme úplně. Tlaková, ale mohli bychom teoreticky, ale jsme slabí. Ale nejsme slabí, oni jsou slabí. No, takže takhle, máme tady bestie. A další věc. Ty zabijeme asi vtyčka. Jo. Ty tam nic nemají, jenom nějaký gory a ungory. Dobře, helejte se, to je všechno pro první díl. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry. Myslím, to teďka bude strašně plést. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.